Tak, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát vlastně testujeme... Počkejte, já najedu na náš kanál. Říkám náš, protože je to pro nás ty videa, takže je to naše. Ale počkejte. Tak, no, tak v posledním videu jsme vlastně měli unboxing tady videokamery, teda webkamery. A už máme nastaveno a můžete si všimnout, za mnou je se zemní pozadí, vlastně hodil jsem tam zelený plátno, už jsem to i nastavil v tom programu od Logitechu a jsem velmi překvapený, jak je to fakt jednoduchý a funguje to a je to fofer, je to paráda, je to bomba. Já jenom vám ještě ukážu vlastně, když máte tu kameru, tak najdete na stránky výrobce Logitech, čekejte. Rýma. No a počkejte, řeším produktu a najdete si tam webové kamery. Počkejte, web kamery. Já vám takovou Logitech.com. Hop. Kam? Jak to bylo? Pardon. Já jsem se tady sekl, ale vydržte, ne to bude. Tak, že nebude, kde je. Podpora. Já to mám se v té krabici. Jo, už to vidím, už jsem se vzpomněl, pardon. Takže, dáte Logitech, tak Logitech a limitko, capture, enter. A hned vám to najede na ten program, na ten software, co potřebujete, abyste mohli hned pracovat s tou kamerou. Takže tady to je. Počkejte, podíval se na to. OK. No, to je ono. Dáte stáhnout, nastavíte a po levé straně v panelu tadyhle vlastně nástrojů. Pardon, světlo. Vydržte. Jsem si udělal tadyhle provizorní světlo, co jsem doma našel. Jo? A tyhle jako... A lampy má normálně rozbitý, ale... Takže tak. No, každopádně vidíte, že to funguje, jo. To je pecka. No a vám k tomu ještě něco řeknu málo. Dobře, tak. Dámy a pánové, tohle je vlastně moje první video, který jsem natočil na vlastně tuto kameru se zeleným pozadím. Musím to ještě vychytat, potřebuji lepší světlo. Jo, každopádně já jsem fakt jako rád, že jsem si to už nastavil, je to bomba. Tohle to bude pro mě, nebo je, velký skok. Dobrá, tak jo, já vám děkuju za sledovanost a těším se na vás u dalšího videa. Mějte se, čau.